Ahoj, zdravím a vítám vás u svého 24. let's play ze hry Trine 2. V minulém díle jsme skončili tady u toho, kde vlastně musíme vyřešit, jak to poskládat dohromady. Takže to jdu nějak zkusit. Tak takhle asi ne. tak jinak. Počkat. Ne, tohle si vebu. A puste, puste to, puste to, puste to, puste to, jdi pryč. Sakra. Dobrý, je to tu ještě. Jsem si to trošku odhodila. Takhle. Ježíš, to je zase přemýšlení hnedka takhle od začátku. Tohle tak. Tohle. Tak. A už to skoro je. Skoro. A co teď? Tak. A tak. Sakra. Ale no tak, toto takhle nestačí. Asi ne. Drž, drž. Ještě drž, drž, chytni se tam, chytni tak. Ještě tady se chytni. No, teď to fouká do toho. Ne, musíme to zkrátit. Hej, ne. Co? Takhle. Ne, takhle. To nepůjde. Tak ještě jinak. Tak otoč se. Tak. Ty se otoč. Ne, sakra. Říkám otoč se. Ne. No. Ne, to se tam nemůže vejít. Takže takhle to taky nebude. To je zase moc nízko, že? Že by to... Jo, takhle to půjde. Koukejte, jak to krásně půjde. Jo, to je skvělý. Prostě tam. Tak. Ne! Vrať se, neutíkej mi. Tak jo, ještě si tam hodím tohle z toho. Hej, jupí, povedlo se. Tak! Ha! Jsme dobří, vymysleli jsme to. Počkej, já nevidím. Jo, vyzkoušíme, tak mě puste. Tak, dobrý. Tak to pojďme vyzkoušet. Tady to takhle vemu a takhle za to zatáhnu a uvidíme, co se stane. Jú, celý se to tu rozsvítilo. Hop! Jsem v ukázce, haha. Chviličku, ale byla jsem. Je, tady už můžu dolů. To je všechno? Aha! Sakra! Tak nic. A co jako teď? A co jako teď? A teď se mi to začalo sekat. Ale to nechci. No tak. Já bych chtěla tady z toho. Pojď! Já to chci otáčet, já si to chci natočit, ona to nejde. Tak nic. Ne, počítači. Tak já jsem chtěla, aby ses tam zaseknula. Tak, takhle, přesně tak, a takhle tam zůstaň. Teďka to zase naplním vodou a ten sud pak vyjede nahoru a... Počkej, čím se to chytá? Chytni to! A jo, tady to ne, tady to musím chytnout. A to půjde prostě nějak, jo? A zase to svítí rychle, když než to boukne. No vidíte, jak to jde? Jo, jo, jsem chytrá. Chvíle má jenom. To je všechno? To je jako všechno? Tak to teda jste mě moc...
Ach jo. No. Ježíš Maria, otoč tu bednu trochu. Tak. No. Jo, dobrý, jsem tu. Povedlo se. Myslím, že takhle se to ani nemělo jít udělat, ale hlavní je, že jsem to udělala přece, ne? Tak co na mě chcete přichystat teďka? Au. Zase vyhaďáci. Je. Au, ty jsi mě trefil. Ty po mě moc nehne to, nehaš. Spadneš dolů. Ale já se tu healuju, tady mě můžete mlátit jak chcete. Au, sakra. Ale dolů mě neschazujte. Fakt ne, já už to nechci šplhat znova. Já mám taky štít. Taky mám štít. Tady mám štít. Ale teď tě zabiju. Au, jak to, že mě trefili přes ten štít? To přece není fér. To není fér, že mě můžu trefovat i přes štít. Do čeho sakra mám? Jo. Au, sakra, to bylo přímo do mý. Au, zadnice tlustý. Moc na mě tu tvoji pusu neotvírej, taky tě do ní můžu střelit. A teď jsem tě do ní střelila, přímo do pusy. Umřeš, ah! Ha! Neumíš střílet, co? Neumíš se trefit, střílet ještě umí. Teda házet, oni nestřílej, že? No vidíš, jak jde umírat. Ježíš, on ještě neumřel. Jak dlouho chceš žít, co? Si myslíš, že jsi nesmrtelný? Já jsem nesmrtelná. Ježíš, ještě pavouk, spadni tam. Jupi! Hezká trefa, co? Tak by to mohlo být častěji. Co se to tu svítí? Je, co to je? Ahoj. Co jsi zač? Ty mi to neřekneš, tak se měj, tak já jdu dál, jo. Tohle nemám ráda. Zlatá voda. Kyselinu necí. Nechci kyselinu necí. A? Přestaneš už tejct? Hop! Haha! Utekla jsem ti. Au! Co to sakra bylo? Tady to je další. To se nesmím dotýkat. To musím přeskočit. Uá, jo, to byl obří skok. Jump! Budeme dělat jump? Jump? A pozor, tam jsou nějaký osny. Hej, počítači! No, teď vidíš, co jsi udělal. Ty mě chceš zabít, co počítači? Sakra. Zlej počítač. Tamhle je zase bráška toho pana Chobotničak, ale ten zlej bráška. Ahoj zlej bráško pana Chobotničaka. Nekoukej na mě. Dám ti štít do oka, praštím tě. Nevidí mě přes ten štít. On kouká jenom na štít. Nevidíš mě, co? Dobře, možná vidíš. A to je mi úplně jedno. Hej! Tak, ty budeš takhle zlej. Au. Zlej pan Chobotničák, zlej. Neschazuj mě. Sakra. Co teď? Jak to uděláme? Poraďte mi, co mám dělat? Ach jo. Víš co? Já tě trefím. Do oka tě trefím. A ještě tě trefím. Tu máš. To oko škaredý, červený, žlutý. Teda žlutý a černý. A je pryč. Vidíš to? To jsem ti to nandala, co? To se ti to můžu nandavat, když se nemůžeš bránit. Sakra. Ne. Nejdřív ti zabiju očičko, jo? Nemáš na mě tak koukat, kdybys tak nezíral, tak ti do něj nestřílim. Ježíš, ty na mě něco vystřikuješ. Co si myslíš, že... Hej! Au! Dobrý. Au! On mě zabije! Co si to navoluješ? Jak se asi teď mám restnout, co? Já to zase budu muset přeskakovat celý znova, nebo co? Co si jako myslíš, že... Ježíš, co si jako myslíš, že děláš? Ne. Sakra. Já to nemůžu udělat, ale bez nich přece. Já to nemůžu s tím bojovat. Můžu vás praštit bednama. Abyste věděli. Ne, já se pro ně fakt musím vrátit. Tohle bez nich bohužel nejde. No, stejně jsem umřela. Sakra.
Já chci pokračovat od posledního záchytného bodu. Tak jo, takže dneska si to ještě vyřídíme s tím hnusným panem Chobotničákem, zlým škaredým. Ustřelíme mu oko, rozsekáme a zabijeme mu oko, to druhý, co tam ještě má, a pak se dostaneme dál, jo. To je plán. Tomu říkám plán, tak. Ha, vemu si na tebe něco silnějšího. A máš to, ty zrudo jedna. Au! Zrudo škaredá, ještě jsi mi tu nechal hobičku, jo? Abych na tebe jako jen tak nezapomněl. Počkej, to si s tebou ještě vyřídím, až tě znovu najdu. To si... Ne, zrcadlo ne. Já nechci zrcadla. No, zase zrcadlo. Co, já nejsem Rosie. Já jsem Arwen. Já nejsem... Pojďme za ní. Přes vodu. Přes vody, přes doly. Přes zrcadla. A přes loadování a přes všechno. No nic, já to stejně už vypnu, takže mějte se u dalšího dílu a mám achievement u dalšího dílu. Ahoj!